Pěkně vítám. Pojďte. Jsme se zapovídali ve vrátnici, vrátní je taky chovatel, jsme se zapovídali. No, hlavně, že jste tady. My jsme se zakecali. Ano, ano. Párek zrovna svačil, nabít mi nožičku, jsme do toho řízli, jsme se celý zakecali. No, takhle. No, tak co pak bychom dnes divákům měli nabídnout, co pak jste to přinesli? No, já jsem vám přines ukázat Michala, že kdyby byl zájem, že bych ho ukázal. Pane Brašnáři, necháme si ho na závěr, ano? Že bychom nejdříve dali do pořádku tu poštu. No, dejte ho třeba na ten druhý stojček. Přišla zase řada dopisů na vaše vystoupení, já jsem je rozdělil zase na záporné a kladné. Tak z těch kladných bych vám přečetl dopis od Františka Bláhy ze Stupna. Píše, on se zajímá o vaše povolání. Píše, kde jste toho člověka vyhrabali, čím se asi živí, to by mě teda zajímalo. No, tak já jsem vystřídal řadu povolání, já se zajímám prakticky o všecko. A na pracovišti mi vycházejí vstříc. Já vždycky, když někam nastoupím, tak mistr už tak po týdnu, po 14 dnech se mě zeptá, jestli bych to nechtěl zkusit někde jinde. Abych to jako nejvíc poznal, že jo. Přímo takhle oni mi jdou na ruku. A kde pracujete teď? Nebo kde jste všude pracoval, kdybyste nám ten přehled řekl? No tak pracoval jsem například v podniku Les a lov. Teda nejdřív v lovu a potom v lese. Tam jsem vymyslel jeden zlepšovák, sušák na piliny. A hned po tom lesním požáru jsem nastoupil v obuvnickém průmyslu. Kde? V obuvnickém průmyslu, tam jsem dělal boty do rakve. To jsou nějaké speciální boty do rakve? No, to jsou, v těch se prakticky nechodí, v těch se prakticky jenom leží. A tam jsem taky vymyslel jeden zlepšovák, šití horkou jehlou. Oni to používají doteďka i na boty na chodění mimo rakev. Je, jsem si všim. A hned po tom požáru jsem nastoupil do papírenského průmyslu. Do papírenského průmyslu? A tam jste pracoval v kterém oboru? Tak tam jsem lepil pytlíky. 2 roky. A když mi to skončilo ten výkon, tak jsem nastoupil ve školství jako školník. To bylo krásné místo. Bylo to i s bytem, proto jsem to bral. Až na to neustálý zvonění, tam se prakticky nezdřímnete. I pěkná škola to byla. Teď, když ji postavili znovu, to už není voda. Krabice moderní. Tu školu, kde jste působil, tu postavili znovu? No, hned na tom spáleništi postavili novou. Taková moderní krabice, mně se teda osobně nelíbí. Pane Brašnáři, nezlobte se, ale mně připadá, že vy máte na ty požáry nějakou smůlu, ne? No, tak to teda mám. Tohle to bylo třeba kvůli mým vousům, tenhle poslední požár. Já mám totiž strašně... To je asi ten králík, ne? No jo, to je Michal, on dupe, protože on by je nervózní, už bych chtěl ven. No, kvůli vousům jste říkal, jak může kvůli vousům vzniknout požár? No, já mám totiž strašně tvrdý vousy. Jestli chcete, můžete si šáhnout. Teda sám. To jsou hrátky, co? To je teda ale neuvěřitelné. No, já se normálním elektrickým strojkem neoholím, protože ty planžety to úplně roztrhá. A prosím vás, to vám dostou po celém obličeji tak tvrdé vousy? No ano. No tak jenom tady pod očima mi nerostou. Na čele taky ne. No a čím se tedy holíte, tady to ostatní? No tak jeden můj kamarád z toho podniku Les a lov mi opatřil elektrický strojek na kance. Na štětiny. No, normální elektrický strojek, kterým se holí kanci. Mm-hmm. Jo, to bylo jediný, s čím já jsem se oholil. Ovšem ten strojek měl jednu jedinou nevýhodu. On měl takový vibrace, že když já jsem si ho přiložil k obličeji, tak jsem se tak rozkmital, že jsem se v tom zrcadle vůbec neviděl. Teda viděl, ale rozmazaně. No a když se při oholení nevidíte, já teda nevím, jestli vy jste se někdy holil, nebo jestli... Máte ty fousy takhle od malička? No od malička ne, už jsem se taky holil, takže vím, co to je. No a jak to dopadlo? No a jak, tak já jsem tedy přemýšlel, jak bych to udělal, abych se v tom zrcadle viděl, i když kmitám. Jo, a přišel jsem na to, že nejlepší je dát stejný vibrace, i tomu zrcadlu, víte? Aha, to je dobrý nápad, to by mě nenapadlo.
zase se hlásí. No to je Michal, on už je nervózní, on to típe pořád ven. Tak dočká se. Mě by zajímalo, jak to dopadlo s tím zrcadlem. No tak já jsem to udělal tak, já jsem to zrcadlo uložil do pryžového lože, který bylo z gumy. A připojil jsem na něj vibrátor. A ještě jsem ovšem na to musel připojit usměrňovač kmitu UK23, aby to zrcadlo kmitalo stejně, jako kmitám já, že jo? Když to zrcadlo kmitá jinak, než kmitáte vy, jo, tak no, tomu se pak nevidíte vůbec. No a výsledek? No tak já jsem se oholil, vypnul jsem ten strojek a šel jsem solit chodník. Jenže jsem zapomněl vypnout to zrcadlo, jo? To, jak vibrovalo, tak za chvilku z něj začaly padat takový ty skleničky a flaštičky, co tam má manželka na obličeji, že jo. Jedna padla na UK23, udělal se kraťas, to víte, ten líh to hoří hned. Pěkná škola to byla. Postavili znova, to už není ono, to no, moderní. Aha, a potom jste asi nějaký čas zase pracoval v papírenském průmyslu. No, tak tam už jsem nastoupil jako předák. Předáci ty pytlíky volizujou a zadáci si na ně sedají. No. A teď máte v plánu co? No tak teď rozvazuju pracovní poměr s barvama a lakama a navazuju pracovní poměr s asbestiárnou. To je, myslím, rozumné. A pane Brašnáři, v místě bydliště už pominuli ta závist, že jste v televizi často? No jo, to už se uklidnilo, jenom švagr mi to pořád závidí, on by totiž rád v televizi soutěžil ve znalostech, jo, takže závidí. Ale proč se nepřihlásí, vždyť je řada soutěží ve znalostech? On by se přihlásil, ale žádný znalosti nemá, ten by dopadl. Ale to by se jistě nějaká oblast našla, ne, které rozumí. Prosím vás, teď on je to úplně, ta nenašla. No a teď snad, že bychom ukázali toho králíka. Tak já jsem vám přines ukázat jednoho samce ze svého chovu. Je to králík beraní francouzský a jmenuje se Michal. Tedy Michel, ne? No tak můžeme. No, oni mají ty uši takhle ten je krásný. Od přírody splihlý a prostě za živýho boha je nevstyčej nebo ano. S nima nezastřihaj. Ale tady Michal, to je úplná rarita, na toho se chodí dívat celá ulice, protože on ty uši zvedne. Aha. Já jsem ho naučil na určitý slova, to já teď nebudu říkat nahlas, protože on kdyby to slyšel, tak on by hned špicoval. Já vám to teď pošeptám, jo, a takže když já mu řeknu, jo, tak jo. On hned ty uši zvedne. No to jsem zvědav. Tak prosím vás, je Michal v záběru? Michale, pojď, no. Je v záběru? Hodnej. Je, aby tam byl takhle dobře. Tak, aby bylo vidět, jak je zvedne. Michale, je telíček. Michale, je telíček. Nevím, já myslím, že nereaguje. Michale, je telíček, zelený, čerstvej, papáničko bude. Jestli není trémista trochu. Není. Michale, je tel, žrádlo tady máš. No to je Eliška. Prosím? To je Eliška. Takže to není Michal. No on mi v té přenosce vyhandloval. Aha. A mně bylo hned divný, že nešpicuje. Někdo vám to vyměnil. No švagr. Mě ji vyhandloval. Takže... To je Eliška, ona je výborná samice, ale s ušima neumí vůbec nic. No. Já myslím, že panu Brašnárovi poděkujeme, že nám ukázal prosím tak pěkného králíka. No. Nemohl bych něco vzkázat švagrovi? No, ale jenom krátce, prosím vás, velice krátce. Srabe.